Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u svého historicky prvního videa z víkendové ligy. Je už celkem pozdě večer a hodně kamarádů mi psalo, co mi padlo. Samozřejmě, že v týmu Dubíku jsou neskuteční hráči, jako je Ronaldo, Aguero, Chilwell, nebo třeba Higuain. Jsou tam fakt, tohle je jeden z nejlepších týmu Dubíku. V základu jsou je nejnižší hráč over 84, takže je tam velká šance, že nám padne třeba 84. Můj cíl je Chilwell 84, toho bych rád získal, ale to si povíme až za chvíli. Na úvod tady mám jeden player pick, takže se ho tady otevřeme. Je to ten player pick, jak vy znáte, jeden ze 4 zásadních předmětů. Pojďme, něco dobrýho. Tady mi zatím nic nepadlo teďka. A je tady aspoň Karim. Jako vážně nemohl padnout před 2 dnama, když byl v IFku, ale nevadí. Benzemu beru a možná ho ještě zakomponuju do jednoho SBC, který dělám a o kterým vy nevíte, ale teď jsem vám vlastně prozradil, co se rozvíte v příštím videu. Mimochodem, v tomto videu neotevřu týmový packy, ty se otevřu až v tom dalším videu, toto budou čistě video jenom z odměn, to znamená, že to budou jenom odměny to z víkendové ligy. Division Rivals nechám na jiný video, který vyjde někdy během příštího týdne. My se tedy podíváme teď na Team of the Week, který vypadá následovně. Samozřejmě na hrotu Cristiano Ronaldo. Ty za to ani, asi ani nemusím nějak popisovat, ten je prostě neskutečný. Vedle něj Sergio Aguero. To je můj asi, reálně to je taky nereálný, ale je to můj cíl. 85 rychlost, 91 střela, 90 dribbling, nádhera. Pak tady je Higuain, který upřímně nevypadá špatně. 89 shooting je dobrý, být ta přihrávka je horší rychlost taky, ale na sebe nemusel být špatný, hlavně libový over do SBC. Můj cíl však je tady, je to pan Chilwell, kterýho bych hrál, byť nemá ani zas tak dobrý tady, jak se říká, že OP, tak má 84 rychlost. Když se podíváme, tak všechno má minus 12, nechápu proč, ale jo, to je kvůli chemisty, no to je jedno. Každopádně bych mu dal boost na sílu a na rychlost asi a tím pádem by to byla najednou mnohem poštelnější kartička. 90 Koulibaly, taky obrovský super hráč, škoda, že nehrál Itálii, kdyby mi padl z piku. Možná bych to i nějak přestavil, ale asi ne. Ale ta karta se mi fakt mega líbí, 75 rychlost, 90 physical, to je fakt jak nějaká ikona už skoro. Mimochodem, kohokoliv ze základu beru v piku, pak na střídačce ještě určitě Fimbogason a určitě Joshua King použitelný. Pak tady pan Dembele a Raid, to jsou takový hráči, který mám rád, protože Raid je z Cardiffu a tomu fandím a Dembele je sympatický hráč. Takže tohle to je všechno, co bych z toho piku rád viděl, pak Brandt bych se taky nezlobil, jakož to je můj oblíbenec z Leverkusenu. Takže jak jsem už říkal, tak Division Rivals tady vůbec nebudeme brát, my si jdeme pro Foot Champions odměny. Tady máme odměny, vidíte Gold 3, což je pro mě skoro až neskutečný, 2 mega balíčky a 1 balíček vzácných hráčů, což je tuším, že 50 kápek, což je slušný balíček, 30 000 mincí, to je velice důležitý, no a 2000 bodů Foot Champions a hlavně 2 výběry speciálních hráčů, což je neskutečný. Jak vidíte, tak nám to nejdřív tady nabídlo toto a já z toho zkusím vyskočit. Odejít a rozstřídit předměty později a ještě bych se rád tady do té Foot Champions kvalifikoval, takže já nevím teďka, jak se to úplně dělá, ale asi to nepůjde rovnou, takže já to vezmu asi raději postupně. What? Aha, tak to jsem nechtěl tohle úplně. Já jsem si teďko nechtěl vybírat ještě odměny. Ty vole, tak to je docela háj. No tak já nevím, no. Jestli mám vzít obchodovatelný nebo neobchodovatelný. Já si vyzkusím úplně vyskočit a já to ještě jednou, ale uvidím, jak to půjde. Tak jsem to nakonec nějak se vrátil a převezmu to až potom a kvalifikuje se až potom, aby nebyly problémy. Teď se podíváme na ty dva player picky. Já jsem fakt zvědavý, co pak nám tam padne. Je to jeden ze 3 hráčů Foot Champions. Já to budu odkrývat asi zleva postupně. Budu se snažit to nějak odkrývat zleva, bude to možná vypadat divně, jakože já budu mít to jedno oko zavřený, ale zkusím to. Takže jdeme na první player pick. Kdo tam bude? První hráč je Vyšťa, takže super, to je 84, druhý hráč je Orban, další 84 a třetí hráč je Fortunis, tak tohle je hodně dobrý player pick, jelikož tady mám 2 84, což byl takový můj cíl, no a když se na to koukám, tak Vyšťa je sice teoreticky použitelný i na Saba, ale Orban je mnohem použitelnější do SBCček, jelikož je z Bundesligy, tak teď úplně nevím, ale asi vezmu tady pana Orbana, no a máme tady druhý player pick. Jsem zvědavý, co nám padne tady, pojď mi.
A tady je to opět Orbán a Žervíňo. No tak tady je to hodně slabší. Já jsem věděl, že mám vzít ten pardín toho druhého, že nám padne Orbán znova. No ale není to špatný. Žervíňo, tak jako dá se to. Vezmeme to. O prvních obměnách teda player picky tak na půl, padla nám aspoň 84, což se vždycky hodí. No a my si podíváme na ty balíčky, na ty tři balíčky, které mám z Food Champions. A to jsou který balíček? To je tento balíček vzácných hráčů a tyto dva megapacky. Tak to dáme na přeskáčku a začneme tím jedním megabalíčkem. To bych rád, kdybych viděl aspoň jeden walkout tady, ale moc tomu ani nevěřím. V prvním balíčku to walkout nebude. A je to aspoň bor, takže aspoň že tak. Portugalsko, SDZ-ko a je to Danilo Pereira. Tento střední defenzivní záložník Sporta, nemám s ním žádný problém. Je to aspoň board a já se podívám, jestli někdo něco nesejí a pak se vám ozvu. Tak teď se podíváme na ten 50kpek. Každopádně, i když dneska nic nepadne, tak mi to zase tak vidět nebude, jelikož důležitých je pro mě těch 30 000 korun, který se hodně hodí. My si teďko otevřeme ten balíček vzácných zlatých hráčů, což je teda, jak vy všichni hráči dobře znáte, Gold Pack, teda 50kpek, co jsem to řekl, to jsem nechtěl říct, to Gold Pack vůbec nečitně vypadlo. Každopádně my se na ně teďko podíváme, uvidíme, kdo tam bude. No walkout, sakra, dneska to není dobrý, a bude to možná i no board. Ne, je to board, já to furt nějak nepoznám. Brazílie, SDZ, Lazio, škoda, kdyby tam byl Fabinho, ty vole, to je úplně jiná záležitost, ale bohužel. Tady se nám opět nepoštěstilo, na druhou stranu board se ještě dá a je tu Laporte, tak to je taky pěkný. Ten za nějakou tu... Že, ne, už jsem si říkal, že jde za desítku, ale jsou tady tři boardy v tomhle balíčku a 82, což jakože není tak bad. Mohlo to být určitě horší, já si myslím, že takovýto hráči, když nám budou padat, tak to nevadí, ale v tom megapacku by se ten walkout mohl poštěstit, co říkáte? I mohl by tam být, ne? Tak jo, máme tady poslední megapack v tomto pack openingu. Když nepadne walkout, tak to nebude úplně úspěšný pack opening, ale znáte to, nebude to ani neúspěšný. Padla nám aspoň 84 v player picku, což se dá. Prakticky nám padly dvě, jenže bohužel dvakrát ta stejná, ale tak víte co. Ne každý den může být posvěcení. Megavalíček číslo 2. Poslední pack v tomto pack openingu nám walkout nepřinese. Ajajajajaj. A bude to aspoň do třetice všeho dobrýho. Taky board Argentina SOZ Banega. Jeden z nejlevnějších boardů v této hře. Má slušnou jen přihrávku a dribbling. No a bude tam ještě někdo s ním. Bás dost, tak aspoň dva tady jsou. Tyto boardce kvíkselné, začíš si aspoň taky něco vyděláme. Pár coinů z toho bude, je tady aspoň nejméně jedna kondice, dvě kondice, to je určitě fajn, v duplikátu ještě 82 Christensen, takže tohle to vůbec není špatný, to hodíme všechno na transfer list. Já doufám, že jste si toto video z odměn užili, protože já ne, že bych se úplně užil, těšil jsem se na to, že mi třeba padne někdo dobrý, bohužel se nepoštěstilo, ale beru to, prostě nemůže si vždycky poštěstit. Každopádně já se s vámi pro toto video loučím a nezapomeňte se nechat like. Odběr a pro toto video to bude vše a u dalšího videa. Čau.